první tracky, tak jsem věděl hned, že nikdy nebudu dělat nic jinýho než rap. Stalo se to všechno, když mi bylo 25. Uvědomil jsem si, more, že už není cesty zpět. A první tracky jsme natáčeli u Maziho. Za půl roku bratu jsme rapovali naživo. Tam jsem si uvědomil, že musím jít na to, že musím vzít ty lody, otočit je, nebýt jedno. I když jsem takový, tak věř mi, že nestačí málo. První show na Futuru jsme měli bratu vyprodáno. Díky fanouškům a lidem, co to jeli dávno. Pro svoji rodinu to vždycky udělám zadarmo. Někdy tak přemýšlím a chtěl bych všechno vrátit. Měl bys pochopit, že cesta po úspěchu se nedá zkrátit. Všechno, co jsem napsal na papír, se pak bratu stalo. Nikdy jsem se nechytil, když jsem měl kapsu fakt málo. Koukám se na to z bratu zase ráno. Mám 4 kapsy plný bratu, ale furt je to málo. Ale furt je to málo. Hej, ale furt je to málo. 27 let, jsem napsal první track, furt mě tenkrát moc nebavil, strašně jsem chtěl dělat rap. Věděl jsem, že tu mládou to nebyl čas už na nic čekat, že jsme album dělat hned, nastup rychlej, letěli jsme nahoru.